Vítáme wszystkich serdecznie. Srdečně vás dnes všechny vítám v ikoně pana Evžena, tak říkajíc přicházíme s bezva novinkou, protože je tu nový produkt s názvem Timberlane Macerát. Také vám dávám slovo, sedneme si na lavici a vy nám řeknete něco málo o tom, co je konkrétní. V té době bylo složení hotové. Nepamatuji si přesnost, ale je to už více než 20 let. Možná kolem 30 let. A tady se mi to osvědčilo, a nejen mě, mnoha pěstitelům v Polsku, kteří tuto radu použili. Fungovalo to neuvěřitelně dobře. A u pěstitelů v zahraničí, protože to a v Kanadě mi volal pěstitel ze Spojených států, z Chicaga, Irska, Norska, Německa, Litvy, Slovenska. Tady Češi, ale v Polsku hodně chovatelů. Proč já? Proč jsem se rozhodl pro takové přírodní produkty? Už delší dobu jsem si všiml, že chemie nebo produkty chemického původu. A ještě když se tam stane, a chovatelé mají tendenci rádi přehánět, že když třeba výrobce uvede, doporučuji 5G na něco, tak chovatel hned dá 10G15. Protože si myslím, že když dá víc, tak bude hned polský nebo olympijský šampion. Takhle se to nedává. V humánní medicíně, ale i ve veterinární medicíně je trend návratu k přírodním věcem. Chemie má totiž na mnoho holubů velmi negativní dopad. Prostě některé holubníky chemie zdecimovala. A právě tímto směrem jsem se začal ubírat. Každopádně už od dětství mě to v podstatě zajímalo. Vždycky jsem o tom hodně četl. Vzal jsem si na pomoc přírodní slohy, a to je ta položka, ovego, začal jsem to takhle skládat. Složení se skládá z 15 produktů přírodního původu. To je taková kompozice. Můžete si samozřejmě přidat všechno. Můžete přidávat další, protože já jsem to skládal takhle, kilogram po kilogramu, litr po litru a tak dále. Je to takové složení. Když má někdo třeba hodně holubů, tak může z každého návrhu kompozice udělat 3 nebo 5 kilo a bude mít celý hrb, ale to jsou velkochovatelé, kteří tam mají 1000 holubů, možná víc. To si myslím. A nejen já, ale i moji kolegové chovatelé, že tento výrobek, kde chemie moc nepomohla, tento výrobek fungoval. Volali mi chovatelé, kterým už odpadávaly ruce. Mimo jiné i veterináři. Chovatelé se dostali do bodu, kdy už prostě nevěděli, co mají dělat, a někdo jim řekl, ať mi zavolají. Řekl jsem jim, ať jim řeknou, co dávají. První otázka, která mě napadla, byla, co nedávají. A jsou ty hlavy vůbec ještě naživu? Takže jsem těm chovatelům vždycky říkal, ať se na to vykašlou. Za týden podávání macerátu non-stop se holuby vyčistily. Až na to, že byly případy, kdy někteří holuby byli tak daleko, že měli vnitřní zranění, že se prostě nedali zregenerovat a zachránit. Museli být odstraněni. Bohužel. Jich nebylo mnoho, ale stalo se, že 3 nebo 4 holuby museli být odstraněni. A po měsíci podávání chovatelé říkají, že své holuby nepoznávají. Říkají, že to není možné. Holuby jsou ochotnější létat, začaly vykazovat lepší letové výsledky.
Jak se chovatelé připravovali? 60 holubů na létání a dělal 2, 3 nebo nulové soutěže a pak najednou začal dělat z 60, 35, 45. Zlomyslní takzvaný. Chovatelé začali tušit, že něco chystají. Ale přesto. Tento macerát splnil svůj účel. Přínosy používání dřevěného macerátu zvyšují imunitu. Antimikrobiální vlastnosti, zdravý dýchací a oběhový systém. Udržování správné hmotnosti holuba, podpora trávicího systému. Holuby fantasticky pelichají. Například v hnízdní sezóně se krásní, mladí a zdraví holuby skvěle rozmnožují. Žádný problém. Tento výrobek plní takovou úlohu chovu holubů. V kapitálním zdraví má zároveň velmi silný vliv na kvalitu a sílu imunitního systému, to znamená, že udržuje imunitní systém posílený, a pokud má holub silný imunitní systém, dokáže se vypořádat s jakoukoliv drobnou nemocí. V přírodě se vyskytují různé nemoci nebo záněty. Ale tento produkt je má mnoho takových vlastností v sobě. Má poměrně silné aseptické vlastnosti. Zároveň přináší do holubího těla mnoho vitaminů, stopových prvků, sacharidů, bílkoviny nejvyšší kvality. Jak se podává? Nemusíte nutně tlačit s ostatními věcmi, protože to můžete přehnat. Je to taková malá biologická bomba. Proč vůbec název macerát? No macerát, protože je to taková forma akátu, taková břečka. Ukážu pěstitelům, jak se připravuje. Ty jsou tak základní. Viskumin pivovarské kvasnice a tady mám aloe vera. Ukážu, jak to dělám, aby to pěstitelé viděli. Před použitím je dobré promíchat. Vidím, že tady kolegové odvedli dobrou práci, protože konzistence je krásná, nemoc hustá, nemoc řídká, moc pěkná, vždy před použitím trochu zamíčejte. A pokud se stane, že je někdy dávka taková hustší, přidejte trochu šťávy z aloe vera. Zamícháme, naředíme a je hotovo. Mám tady krmení asi kilo, možná trochu lepší. Já do toho přidám subscribeto DPL proto edit this document. Visit www. DPL. Com lomítko pro for more information. Ten macerát a takovou lžičkou, říkám, na konci si vezmu lžičku, dobře to rozmíchám a je dobré to nechat 10-15 minut. Necháme to trošku zasnout. A kdy vás napadlo něco takového udělat? No, teď už jich bude taky hodně přes 20, protože jsem se jako většina chovatelů potýkala s různými věcmi, kupovala jsem různé věci. Dával jsem je holubům. Místo toho, aby se to zlepšilo, tak jsem viděl, že je něco špatně. Ty přípravky holubům spíš škodily, než aby jim přidávali nějaké zdraví, vitalitu a tak dále. V té době jsem byl ještě mnohem mladší. Takový pozorovatel. Pozorně jsem holuby sledoval a viděl jsem, že s krmením určitými produkty chemického původu není něco v pořádku. Nebylo to tím, že by tito holuby nebyli takoví, jak tvrdil výrobce, že po skrmování těchto produktů budou. Bylo to nějaké nedorozumění. V jaké kultuře bude tento macerát nejlépe fungovat? Je pro mě těžké dnes vyjmenovat, protože jich je mnoho a nerad bych někoho vynechal z velmi mnoha kultur, a to jsou kultury, které mívaly dokonce problémy s udržením zdraví, vitality. Po zahájení užívání tohoto produktu tito lidé na nemoci
ty hlouběji zapomněli. Říkají, geniu, to není možné, ale já říkám. V poslední době jsem na nemoci zapomněl. Říkají, že předtím, když začala jedna nemoc, jsem ji vyléčil. Druhá zase začala a tak dále, říká. Teď najednou říká. Takové trvalé nemoci skončily. Zmínil jste se, že vám volali z Kanady ze Spojených států. Mohl byste to upřesnit? Ano, protože těch hovorů bylo hodně. Volal mi jeden Polák, který teď žije v Chicagu. Volal mi také někdo z Norska. Říkal Polák, který pracoval pro Nora, to samé v Irsku, v Německu, na několika místech. Někteří chovatelé nemají trpělivost. A komu, v jaké hodowli nejbardziej Někdy mi volají, jestli mám tenhle výrobek hotový, já říkám, že ne, že ho nevyrábím. Dělám to tam pro sebe, mně se to osvědčilo. Měl jsem skvělé výsledky, ale nevyráběl jsem to. Chtěli to koupit, ale já jsem to dělal jenom pro sebe a teď je to takhle. To moji kolegové z Animusu X rozhodli se, že to začnou vyrábět. Samozřejmě ve spolupráci s panem Eugenem. Chtěl bych se zeptat, protože podobný macerát jsme viděli i na internetu, jen v plastovém provedení. Možná bychom vám mohli říct, jaký je rozdíl mezi plastem a sklem. Osobně si myslím, že tyto výrobky by měly být ve skleněných obalech, protože já osobně plastům nevěřím. Ale nevěří jim ani společnosti, které se těmito věcmi zabývají. A co se týče administrativy, jak to funguje za týden? Svým kolegům jsem řekl, že v úterý a ve čtvrtek. Na druhou stranu, když se týden zkracuje, tak to dávám. Třeba v pondělí a dávám to ve středu, protože normálně to dávám v úterý a ve čtvrtek, jak je to normální. Když v sobotu dáte rally v neděli, tak je to celý týden, ale když se týden zkracuje, tak tam musíte reagovat. Jako každý pěstitel má hlavu, měl by přemýšlet, nejenom bezmyšlenkovitě dělat. A nyní máme období, kdy se již obnovují dospělí holuby. Jaký to má vliv na obnovu právě v tomto období? Obnovy. Nyní je zotavení takové, že prostě začíná období velkého pelichání. A to jen tím, že ho krmíte. Existují přírodní původ, různé mikroživiny, vitamíny, bílkoviny, sacharidy a nejkvalitnější opeření, protože když mají super zdraví, mají i super kvalitní opeření. Některé chemické. Přípravky to mají tak, že když se podávají v takové době, mohou zanechat na peří stopy. Takové pruhy na něm zůstávají. Některé přípravky mají takový účinek na nově vytvořené peří, ale nikdy se to potom nestalo. Nikdy jsem neviděl případ, kdyby po podání tohoto macerátu zůstala někde na peří stopa. Je to proto, že po těžkém katastrofickém letu zůstávají takové stopy i na peří, ale po podání tohoto macerátu se nikdy nestalo, že by holub měl takové stopy na peří. Protože nějaká doba již uplynula. Nyní A jeżeli chodzi o podawanie? užívám obyčejný Vispumin. Šlo mi o to, abych ho zároveň vysušil, takže dodatečně to, co je obsaženo.
Řekněme, v tomto disku po důkladném promíchání je také k vysušení krmiva. Prosím, a to je forma. Připravená k podání. Holubům se dává tolik, kolik potřebují. Kolik máte holubů? Máte jich 10, je to na 10. Aby to nepřišlo na zmar 20, je to 20 100, je to 100, myslím, že to chovatelům nemusím vysvětlovat. Jaký to má vplyv vlastně na Matematika je exaktní věda, také můžete všechno porovnávat. Zase říkám, že když se vám stane, že někdy, třeba ve sklenici, je to takové hustší, tak přidejte trochu té aloe vera. Taky můžete přidat ty kvasnice, ale v tom macerátu je tolik dobrého, že já používám jenom ten vyspumin nebo ty suché na nějaké čištění, to je forma připravená k podání a tady mají holuby prakticky všechno. Nevidím potřebu podávat nějaké zbytečné věci navíc. Vyplatí se ho podávat, když holuby ještě nedopeřily, protože do pelichání jsou velmi důležitá. Zejména poslední pera, nápadná pera a podobně. Dávejte ho dodatečně, protože si musíte uvědomit, že v krmivu jsou ještě různé další sloučeniny. Neměli byste holuba nutit, aby byl spokojený, protože později je všeho moc. V dnešní době se krmivo skládá z kombinace 30 a více semen a pak je tam doplněk ve formě macerátu a vyspuminu. Víc holub nepotřebuje. Jednou jste se také zmínila, že je to velmi dobré pro střeva a stolici, že vám tam veterinář volal, že výsledky jsou velmi dobré. Jednocześnie, żeby dodatkowo ještě to, co je zawarte, powiedzmy w tym. Chovatelé, kterým jsem řekl, Po wymieszaniu že je třeba udělat například takovou týdenní léčbu, osuszyć tą karmę, jeśli jeszcze trochę mi nevěřili. Jednocześnie, proszę. I to Také jest si berou gotowa do podania. holubí trus na Trzy výtěr. gołębie, tyle, ile trzeba. Pouze trus z několika míst v holubníku, 10 na 10 tego, żeby się nie marnowało. ne z jednoho 20, místa, 20, 100 to 100. Chyba nie muszę tego. protože se může ukázat, že Matematyka to nauka ścisła, takže można wszystko porównać. tam na jednom místě bude v pořádku a na jiném v pořádku nebude. Všechno to odvezli do veterinární laboratoře. Po vyšetření výkalů a stěrů. Lékař říká, nic tu nevidím. Říká farmáři, a co jste mu dal? Można podać w okresie tym martwym. A on říká, nic takového, no, kolegami. Řekl, ať mi dám tenhle macerát. Co je to ten macerát? No, víte, já nevím, jak vám to mám říct. Jak to vypadá? Víte, je to něco jako kaše, ale mohl byste to přinést ve sklenici. Rád bych to viděl. Pěstitel říká, že Kiedyś pan jeszcze dobře, wspominał, žádný problém. że to bardzo dobrze wpływa na jelita?
i na kał. Vzal si Że tohle weterynarz, složení tam dzwonił do pana, że bardzo dobre Viděl wyniki to. są. a říká, Hodowcy, którzy, jak ja im powiedziałem hodowcom, když si to celé přečetl, říká, dámy, to je Ja osobiście uważam, bo kuracja, taková malá biologická bomba. ale to jest taka kuracja oczyszczająca. Ano, tento kolega to říkal, že je to taková malá biologická bomba. Od poniedziałku do niedzieli. No i potem Proto říkám, nic nepřehánějte, hodowcy, jen którzy to tolik. zrobili, a nie dowierzali mi. Ja mówię, weźcie Kolik sobie je jeszcze, potřeba, weźcie ale tam, bez přehánění. gołębie na A wymaz. ten veterinář říkal, nevidím potřebu tady něco dávat. Bo może się okazać, że tam w jednym miejscu będzie caca, Holuby a w drugim jsou nie bardzo. čistí, nevidím žádné koksidie ani červy. Poszli do- Říká, že není potřeba těmto holubům nic dávat, ale chovatelé weterynaryjnego. nějaké. Po zbadaniu kału i wymazu Mají to pro sebe, že musíte. Musíte, protože tam kolega dal. No, mówi nic takiego, no. Kolega mi tam Tak taki on to macerek musí nie dávat kazał mi taky. tam dać tego. I když to To jest ten macerek. není potřeba. No wie pan, no nie wiem jak mam to panu powiedzieć. Není potřeba, ale podává povinně, protože kolega podával, a já někdy říkám, jak mi A mógłby tam. pan to przynieść w stoliku, ja bym to zobaczył tego. No i hodowca mówi, Kolega nie ma říká sprawy. o takových No, věcech. Przyjeżdżają z tego, wziął ten skład, Já říkám, no tak poslouchej, a když ti kolega řekne, abys visel na keři, po tak przeczytaniu tego wszystkiego, mój panie, mój toż to taka Půjdeš. bomba biologiczna. no, musíte trochu přemýšlet, od toho dal Bůh každému šedé buňky, aby je používal. Mówię, że z niczym nie należy przesadzać. Tyle, ile trzeba, A pokud bez jde o przesady. použití medu, protože to je také zajímavé, protože je ho tam poměrně hodně, litr medovice a mnoho Też, květého. Powiedział ten lekarz weterynarii, że ja Právě tam med má sobie velmi próbowałem silné sobie aseptické próbowałem vlastnosti a v egyptské Jen historii byl med součástí, ani koksu, mimo jiné látek, ani robaków. Mówi, nie ma potrzeby, mówi tym gołębiom cokolwiek Které podawać. Ale zachovány, hodowcy mumie. Má velmi silné aseptické vlastnosti a zároveň je v něm obsaženo mnoho energie. mimo tego, że nie ma takiej potrzeby. Nie ma takiej Známé potrzeby, jsou ale cukry podaje nejvyšší obligatoryjnie. kvality. Sacharidy a mnoho dalších. A ja nieraz mówię, jak mi tam kolega taki o takich rzeczach mówi. ja Spojením mówię, všech słuchaj, těchto jak složek kolega do powie, żeby się na krzoku powiesił, że pójdziesz powiesić na krzoku. jedné se spojuje s Zamyśl ostatními. troszeczkę. Po to Pan Bóg dał każdemu szare komórki, żeby z nich A tak se kruh jeden po druhém A uzavírá. jeżeli chodzi o zastosowanie miodów, bo to jest też ciekawe, bo tam jest spora Proto ilość říkám, miodu, bo že těch věcí je tolik, spadziowego i že už wielokwiatowego. Właśnie miód. byste to s těmi ostatními neměli ma přehánět, silne właściwości aseptyczne. A w historii Egiptu protože čeho je wchodził moc, skład między to prase innymi ani substancji, nechce. które, powiedzmy Jeden farmář by powodowały, powiedzmy, mózg. nejlépe řekl, že když dáte praseti něčeho moc, tak druhý den leží mrtvé. No wiadomo, cukry najwyższej jakości. Stejně tak je to s holuby. I wiele, Bez wiele jeszcze innych tych. Także połączenie přehánění. tych Tady wszystkich vidím trochu vosu na lžíci. Řeknu vám zajímavost, mám kamarádku, paní Jolu, tak po kolei zamyka się koło. Dlatego mówię, tych rzeczy jest tyle, Przekvasovou. że nie Ona a należy její manžel kdysi chovali holuby, to je ta kovářská větev. No to świnia nawet nie chce. Rolnik by najlepiej powiedział, że jak Oni świni už się ten sobie chov za dużo ukončili. zada, na drugi dzień przychodzi kura kaban, leży kura sztywny kura chleb. Protože tam bych musel hodně vysvětlovat, bez przesady. ale oni chovali. Bez przesady. No. Ja widzę tutaj troszeczkę Říkal na łyżce, jsem. a kurczę pszczoły i te. A i opět osy do mohu tego, říci, kurczę, že prawda. pokud Widać, je jak čistý, do chemii my něco nic nie udělá. leciało, ale tu kurczę widzę. chodzą tego. Powiem, Je jak to ojciec potřeba, Sobolskie, protože mam má taką silné znajomą, vlastnosti panią pro Jolę horní Przekwas. cesty. Z mężem hodowali gołębi, to jest Dýchací. oddział Kowal. Můžete si vzít lžičku sami k jídlu. Zakończyli tą hodowlę, bo tam musiałbym dużo tłumaczyć. Ale hodowali. Je to ja- čirá ja dobrota a mówiłem, ta paní Jola najednou. I jeszcze raz to mogę powiedzieć, że jeśli się czysto to zrobi. Volá mi a říká, Jest že se potrzeba, to ma silne właściwości górne drogi oddechowe i tak dalej. Można samemu wziąć. tam, co se tam děje. To są same rzeczy, samo dobro. I ta pani Říká, Jola, že jsou všichni nemocní, její syn, snacha i manžel. Ja się pytam, co tam u nich słychać z tego, jak te, Říkám, wszyscy leżą a chorzy. vy ne.
Odpovídá, mně je Syn, dobře. synowa, mąż. Dala jsem na vaši radu, ráno vstanu, vezmu si lžičku toho macerátu, sním Mówię, ho a rano je. wstaję, biorę sobie łyżkę tego maceratu, zjem. Mówi, nic mi nie jest. Mi dobře. Mówi, To je jestem příklad, zdrowy. Mówi, a oni ale dają, sám ho mówi, také mówi, používám. powyciągali, mówi, kurwa, na łóżkach, mówi tego. To Pokud taki to przykład děláte na správně, marginesie, taki není żart žádný serii, problém. ale I ja sam malému. też z tego. Jak to się dobrze zrobi, Dítěti to dejte na lžičku. mojemu dziecku na łyżeczce. A jeżeli chodzi o drogi oddechowe? A jak pokud to jde o wpływa na dýchací gołębia? ústrojí, jaký vliv má na holuba? Tym jest właśnie To je wszystko. to, o čem všechno je. Na cały Je organizm. určena pro celé tělo, Drogi oddechowe. včetně dýchacích cest. drogi Jak je oddechowe są dýchací zdrowe, ústrojí zdravé, on w ogóle jak jest zdrowy. je holub vůbec zdravý? No, myslím, že to nemá smysl. Drogi oddechowe, Dávat skoro ma mu zdrowe. cokoliv na dýchací cesty, pokud je má. Skoro jest Zdravé. całości zdrowy. Pokud je vůbec zdravý, má zdravé dýchací cesty, pak není třeba tlačit s ničím dalším. No, Bo też są není też, to ciekawe potřeba. składniki, jak wyciąg Jsou ze zde żywki také podbólowej zajímavé i složky, wyciąg z jako je brodaczki. extrakt z Czym one třapatky się nachové charakteryzują a extrakt właśnie z w mengoldu. diecie, Právě dla tím gołębi se podstawowych? vyznačují v holubí dietě. Krajan. Między Tehdy, innymi, když za války neměli vojáci přístup k jiným lékům, kiedy zachraňovali se právě pomocí tohoto. żołnierze Čardáše, tedy lišejnku. Třapatka nachová má silné aseptické vlastnosti. Kromě toho je také konzervována alkoholem, protože je na alkohol. Nic nebrání tomu, aby byla na bázi alkoholu. Pouze ji konzervuje, holubici purpurový třapec neškodí, o tom by se dalo hodně vyprávět. Staré lidové léčitelství sahalo po třapatce nachové. A to, co jsem říkal dříve. Vojáci ve válkách zachraňovali se pomocí právě těchto lišejníků. Echinacea má aseptické, protizánětlivé vlastnosti a působí prakticky jako antibiotikum, takže s pomocí této echinacej se obklady na rány za války, všechny tyto věci zmínil. Je pro mě obtížné vyjmenovat vše v kostce, protože každá z těchto složek má své vlastní, poměrně rozsáhlé působení. Tedy biologickou bombu. Je to taková malá biobomba, napůl žertem a napůl vážně. Řeknu vám rovnou, že macerát není žádný zázračný lék a všelék na všechno. Musí to chvíli trvat. Není to jako dát si jednu čajovou lžičku. Už teď se dějí zázraky, takový lék není ani v božím světě. Neexistuje, všechno chce čas. Když podáváte macerát, už vidíte ze dne na den, jak se holuby mění, začínají mít lesklé oči. Skleněné, lesklé opeření. Začnou chtít všechno. Mají větší chuť létat. Holuby se mění v očích, které prezentují, že se pak lesknou. Každý chovatel by chtěl mít hejno a každého hlubokého v co nejlepším zdravotním stavu, protože bez super zdraví nejsou super výsledky. Pokud holub není v super zdraví, nebude mít super formu, bez super formy nebude mít super výsledky. Uważam, że Není to tak? hodowca, który to systematycznie stosuje, nie powinien mieć problemu z żadnymi sprawami zdrowotnymi u gołębi. Powiem od razu tak. Macera to nie jest jakiś cudowny środek. Že by se gambáčovi dal macerát a gambáč by najednou zmoudřel. naturalnego. To musi odrobinę potrwać. Nic Jest takového tak, że da się neexistuje. mu się cuda dzieją. Nie ma na świecie Bożym takiego. Musí to být třídní holuby, a pak ten chovatel jako trenér toho hejna, jak mu to pořád dává a tak Tak samo. Raz, drugi, trzeci, ale to dále a vede ho do boje správným způsobem. Gołębie zmieniają. One zaczynają błyszczące oczy.
Konečný výsledek bude přestřelka. Zaczyna im się wszystkiego chcieć. Mają większą chęć Není do to latania. tak, že když dáte To są takie wstępne, takie z obserwacji wynikające, takie gołębie się w oczach zmieniają. macerata, One się všechno potem- bude hned fungovat. One potem błyszczą się całe oczy, one mają oczy koło głowy. No, Holub tak musí jest mít mniej charakter, więcej tohle wrócę, jsou výjimeční holuby, efekt, to jsou bojovníci na stezkách a holub jako tenhle. Na każdy hodowca Lelum chciałby polelum, ať mu dáš cokoliv, utrzymać stado i każdego gołębia, ať mu namažeš pod ocasem ten kartáč, bez super zdrowia. Nie ma z super gambáče wyniku. super ESO neuděláš. Jak- Proč jak, jsem to e, vytvořil? gołąb nie będzie, Abych pomohl. super Jaké zdrowy, je složení? nie będzie miał super formy. A bez super formy nie będzie miał super wyniku. Je zde sestava 15 položek. To nie Je jest tam tak, bílá cibule, że, macera červená się cibule, česnek, gamoniowi chřen, i gamoń červená nagle řepa, zmrzeje. med mnohokvětý, medovicový med, naturalin, jablečný ocet, šťáva z aloe vera, extrakt z mengoldu, mořská řasa spirulina, Efekt końcowy będzie wystrzałowy. sušené listy kopřivy. Także to nie jest Hned tak, na że začátek jak řeknu, się poda macera, že to kopřiva je královna To bylinek. będzie wszystko działać. głupi gołąb stanie się mądrzejszy. Czy gołąb List charakteru, kopinatce to má gołąb musi mieć vynikající charakter. účinek na horní cesty dýchací s extraktem třapatky na chové. To kiedyś, Jaké jsou jeho výhody z hlediska účinku? to święty Již pamiętnik, jsme se zmínili. Tom Zhruba řečeno, mohli bychom o něm mluvit. Mordant ten. Widać, że ten gołąb Mnohem více. musi Pokud by měl někdo nějaké dotazy, dáme vám telefonní číslo na pana Eugena. A taki gołąb, który taki lelą po lelą, to choćby mu nie wiem co dał. Během letové sezóny dodáváte holubům jednu věc, která je dostane do superformy až jako druhá. To zapomniał. Dodáváte mu přesně ty složky, které výkonný organismus potřebuje kvalitní. Kolega jeszcze coś. No, dlaczego to stworzył? Bílkoviny, sacharidy, cukry. Jednoduché, vitamíny, mikroživiny přírodního původu. Jest skład. 15 pozycji. Když je holub super zdravý a vy mu dodáváte tyto Czerwona, složky, chrzan, buracki czerwone. Miód wielokwiatowy. Miód bude produkovat špičkové opeření, což se projeví v další letové sezóně. Wyciąg z brodaczki. Spirulina algi morskie. Suszony liść Pokud pokrzywny. holub produkuje Od razu przy tym kvalitní opeření, obnoví se a v další letové sezóně bude mít co létat. Doskonale na górne drogi oddechowe działa. Wyciąg z jeżówki purpurowej. Na swojej korzyści zastosowania działania już wspomnieliśmy z grubsza. Można było na ten temat dużo mówić. Na jaké nemoci pomáhá? Těžko mohu v Też tuto jakby ktoś miał chvíli jakieś říci, pytania, to jak je to podamy u numer různých telefonu holubů, do pana Eugeniusza. protože to má tak blahodárný vliv na Sezon celkový. lotowy, pierzenie. W sezonie lotowym dostarczacie, że doprowadza się Zdravotní do stav superformy. holuba. Po drugie, Není to dostarcza všelék. się te składniki, które Není to organizm lék jako docelowo takový, potrzebuje. protože lék jako takový je antibiotikum, Węglowodany, cukry proste, witaminy, které bylo vyvinuto k léčbě konkrétních, uznaných nemocí. pierzenie. A tento přípravek pomáhá chovateli udržet holuby v super zdravé formě. To wyprodukuje najwyższej jakości upierzenie. A právě o to jde. Když si to chovatel dokáže zařídit sám pomocí Dobrej jakości upierzenie wyprodukuje. tohoto, proč mu dávat antibiotika. Obecně mohu říci, že po použití tohoto přípravku chovatelé na Trudno mi na tą chwilę powiedzieć na różne. nemoci vůbec zapomenou. Ma tak Tento zbawienny produkt wpływ jim na pomohl. ogólną zdrowotność gołębia. Trudno mi powiedzieć. Mnoha chovatelům v Polsku i v zahraničí. selekcyjnie, na akurat na tym. Nie jest to panaceum na przykład. Jestli někomu pomohl, jsem Nie nesepsal. nie jest to lek jako taki. Obecně řeknu, že velmi mnoha chovatelům v Polsku i v stworzone w celu leczenia określonych rozpoznanych. zahraničí, A ten produkt jak už jsem zmínil, pomaga kdy hodowcom w podávat, utrzymaniu gołębi w super zdrowiu. řekl jsem v úterý a ve čtvrtek v letovém období, O to właśnie chodzi. Jak hodowca období. przy pomocy tego sobie potrafi to zrobić,
To po co mu podávat Klidu, peníze? Ty- kdy je takzvaná mrtvá sezóna, jak se běžně říká mrtvé období po sezóně, a pak jde o to, aby Powiem tylko ogólnikowo, tak ogólnie mogę powiedzieć. holuby byly Po zdraví, stosowaniu tego hodowcy zapomnieli w ogóle o chorobach. To aby si mohli powiedzieć, obnovit że kvalitní producent opeření, w zakresie załatwia te sprawy, protože dobré utrzymuje opeření gołębia w budou super potřebovat. zdrowej, super formie, ma wpływ zbawienny na Příští rok na sezónu, siłę układu odpornościowego. protože když budou mít špatné opeření, tak se odrazí. Cały czas sztucznie utrzymywany. Mnie osobiście Tak to takie se nyní gołębie pracuje na No dokładnie. że ja muszę gołębia sztucznie utrzymywać cały czas. holubech pro příští letovou sezónu. Komu ten produkt pomógł? Pokud tuto Trudno práci mi neuděláte bardzo nyní, dużo nemůžete doufat v zázraky. i za granicą. Jeśli komuś to podawałem, to listy nie robiłem komu to tego. Na internetu se obecně objevuje spousta macerátů, ale ty nejsou původní od pána. Jak już wcześniej wspomniałem. Tam se některé kombinace změnily. Wtorki, czwartki w okresie lotowym. Ukázalo se, že některé věci přidali. Tak martwy sezon, bo to tak się potocznie mówi. Já bych se pod to nepodepsal, protože jsem si to neskontroloval s těmi produkty, které tam dávali, ukázalo se, že to někde popletli. Zde je to jistě ve spolupráci s pánem. Tohle je kuchyně podle toho receptu, který jsem vám kdysi dala. Takhle se dělá složení, na tomhle je to stejné. Složení je rovněž uvedeno na etiketě. Maceratów, ale to nie są oryginalne chyba od pana. Jsem velkým příznivcem přírody obecně a jako člověk mám také rád přírodu, divokou zvěř, zvířata a tak dále. A ještě bych chtěl zmínit, že za sebe bych to doporučil každému chovatelovi, kterému záleží na zdraví jeho holubího hejna a který zároveň nemá moc peněz na utrácení těchto různých specifik. Protože tady jsou vidět jednoduché věci. I zde jako doplněk k tomuto macerátu. Někdy ale vidím, že když je reportáž od nějakého chovatele, tak je celý stůl obložený různými lahvičkami a konzervami. Někdy si říkám, jestli vůbec vědí, že týden má 7 dní a jestli si holubi ještě pamatují, jak chutná čistá voda. Ukážeme holubům, jak vypadají. V současné době to vypadá takto. Zde kolegové odvedli dobrou práci, protože velmi pěkné. Kompozice, pěkné, vše ve velmi pěkném estetickém skleněném obalu. A především je praktická, protože je vzduchotěsná. Měla by být uložena na chladném, tmavém a chladném místě. Nevařte, protože by se mnoho těchto produktů znehodnotilo. Na adrese postačí přírodní, chladné místo. S jeho skladováním není žádný problém. Thank you.